Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dnešní video bude o balení dárků. Když jsem se vás ptala, jestli byste tohle video chtěli, jestli byste o něj stáli, tak na něho byly fakt ohlasy, že by se vám líbilo, takže asi pro toho tak nějak točím, no a to už nebudu vůbec nějak okecávat a můžeme jít rovnou na to. Je to, že tou nejdůležitější věcí, a to jsou balící papíry, to je prostě základ, protože bez balíček papíru to asi těžko zabalíte. No a já tady mám teda 3. Já začnu tady tímhle s tím balícím papírem a ten mě koupila mamka. Nebo ona si koupila papíry a řekla mě, ať si nějaký vyberu, takže já jsem si vybrala tady ten červený, kde jsou takhle různý vločky, zlatý, bílý a různý takový ty vzory. Pěkný vánoční vzory. Takový jednoduchý a mamka mě říkala, že je z Penny a stál myslím nějakých 19 korun. Další papír, co tady mám, tak je ten zlatý, který je z Primarku a stál 2 eura. Mně se třeba hrozně líbil, protože ono to tak nevypadá, ale on se moc pěkně leskne. No a třetí papír a zároveň poslední papír, co tady mám, nebo koupila jsem ještě jeden, s kterým teda nevím, jestli budu balit, zabalila bych s ním takový ty dárky, který už fakt jako nezbyl papír, což si myslím, že to se určitě nestane a zbyde, ale nebo když tak bych si teda půjčila ještě od mamky. No a teda poslední papír, který určitě budu používat, tak je tady tenhle červený a ten, myslím, že mám z Teska, že už ho mám z minulého roku právě. A že stál třeba 12 korun a má 5 metrů. On je jako fakt obyčejný, ale když na něho dáte nějakou pěknou stužku, tak bude moc pěkně vypadat. A to si tam měli zas, myslím, že tam měli třeba takový jako zlatý a takhle. Nebo něco takového. Prostě jednobarevný balící papír. To by bylo, co se týče toho základu, toho papíru. A já tady mám teda ještě teďka spoustu věcí z Tigeru. Jakože fakt v Tigeru jsem nekupovala totálně nejvíc. No a potom mě třeba něco ještě koupila mámka, co se jí líbilo. Mám tady tyhle ty 2 takhle taštičky, které jsou celkem jako malý. No a tyhle ty 2 taštičky stály buď 15 nebo 30 korun, já si myslím, že 15. No a teď tady mám krabičky. Krabičky jsou moc pěkná záležitost, teda aspoň podle mě. No a já tady mám teda 2. Mám tady tuhle červenou, která je jako třpitivá, jenže ono to nejde prostě vidět. A potom tady mám takhle stříbrnou. Protože chci, abyste viděli, jak se to třpití, tak tady takhle nasvítím mobilem. Protože jakože ono je to fakt moc pěkný. Ona to stříbrná, ale ty už to jde vidět třeba mnohem víc a i když to takhle jako dám pryč, tak to jde celkem poznat. Tady mám teda už stužky, další oblíbená část. No a teda ještě před stužkama tady mám visačky. Mám teda tady takovýhle, kde je vlastně sop a je jich tam, teď nevím, jestli to říká 6. Jsou z Nana a stály 50 korun. No a teď už tady mám vyloženě ty stužky, já teda začnu tím Tigerem. No a v Tigeru jsem koupila tady tuhle sadu, dejme tomu. Poslední věci z Tigeru tak jsou zase jako takhle stužky, že jo? No a mám tady teda obyčejnou takovou červenou, je tam 15 metrů v tom, takže to určitě bude na hodně dárků. No a stála 30 korun. A potom tady mám takovouhle, kde je 5 metrů a že mě hrozně připomíná semíšek jako tím materiálem a je strašně taková příjemná. Je teda jako hodně jako taková úzká, ale prostě i tím vzhledem to tak nějak jako připomíná. Jestli to vidíte. A teď tady mám teda ještě 2 věci. Mám tady tuhle vlastně stužku, to je taková jemná zlatá, to je z DMK, no a potom tady mám vyloženě sadu těch různých mašliček, jak tomu já říkám, no a potom stužek vlastně takhle. Jsou tam takový, no mé obyčejná zlatá, pak zlatá, taková jako dotřpitivá a taková, kde jsou vločky nebo takový hvězdičky, něco z takhle. No a těch mašliček, jak já tomu říkám, je tam fakt spoustu. Stálo to 29 korun, já si myslím, že toho dám ještě určitě taky něco z toho mamce. No a co bylo k tomu balení, já třeba si dávám na balení dárku strašně záležet a strašně mě to baví. No a už není, co bych vám tak nějak tomu řekla. Tohle byl takový jako menší haul toho, co já jsem nakoupila a abyste viděli, v čem já to vlastně budu balit. No, každopádně už to nebudu vůbec okecávat a určitě bych vám sem chtěla dát nějak, buď to, jak ty dárky přímo balím, nebo to, jak už je mám zabalený, nějaký záběr na to, takže asi tak.
No tohle by bylo teda už vážně všechno z dnešního videa. Určitě mi napište do komentářů, jak jste na tom zbalení dárků vy. No a já už to nebudu prodlužovat, mějte se krásně a uvidím se u dalšího videa. Ahoj!